Václav Michalský, 17 levých bod, kapitola 23. Když Gulia dopis dočetla, rozplakala se a šla si vzít do temného vedlejšího pokoje kapesník. Dám na čaj, jestli nechcete vodku. Pohlédl v úkosem na Adama, vylezl spoza stolu Pavel a odešel na verandu. Adam zůstal sám s hromadou dopisů, které byly složeny do malých trojúhelníků s razítkem prohlédnuto. V těchto listech papíru, popsaných drobným rukopisem, jehož inkoust časem vybledl, byl uzavřen život člověka Adamovi blízkého i jeho vlastní mužské přátelství, něžnost i zřetelná bolest, prostě radosti vojenského života, tak hoře, které musí vidět úplně zblízka, i smrt, hrůza, únava a světlé dny vojenských nezdarů. Zkrátka v těchto dopisech a trojúhelnicích bylo pro Adama ukryto tolik všeho, že se mu zachtělo přitisknout si na hrud tuto hromadu dopisů, které byly protkány proudy blízkého prožitého a doby, která se nyní zdála tak šťastná. Alexej Stěpanoviči, a kde je Gríša? Zeptala se Gulia, která se smála uplakanýma černýma očima jako dívka a rozmarně u toho pootevřela měkkou opuchlou pusu. Pamatuji si, že jsem celou dobu prosila mámu, aby ho pozdravovala. V každém dopise. Jak ode mne, tak od panenky Káti. A ještě si pamatuji, že jsem se ptala, kdo je ten náhoda, se kterým musí Gríša přijet. Táta psal, že dá-li náhoda, pošleme. Tak náhoda nebyla. Gríša se ztratil, řekl Adam laskavě a provinile jako malý a smál se na Guliu. Byl u mne v pytli. Když jsme plavali přes říčku, utopil se spolu s ním. Velmi jsme to s otcem litovali, protože se tam utopilo jídlo. Měl jsem vařené kuře, olej a chléb. Ale jídla nám nebylo tak líto jako Gríši. Dělal jsem ho spoustu dní. Tolik jsme přemýšleli o tom, že ho odešleme, jak to půjde, a on utopil se. Byl to moc dobrý chlapeček. Ušil jsem mu plášť, boty, všechno, jak má být. Takže tvoje Káťa zůstala bez ženicha. Vzdychl Adam s radostným úsměvem. Bez ženicha. Tolik jsme s ní na něj čekali. Pavel vešel do místnosti a aniž by se vměšoval do rozhovoru Adama s Guliou, začal ze stolu uklízet špinavé nádobí. Nech to, Pašo, udělám to sama, chytila ho za ruku. Hned to uklidím, přinesu čaj a budeme číst dopisy, ano? Pohlédla na Adama. No, samozřejmě, řekl s radostí Adam. Bez bílý nevidím, to bude moc dobré. Adam schrnul starostlivé dopisy do rohu na čisté místo, blíže k sobě. Když Gulia sklidila nádobí, smetla hadříkem drobečky z ubrusu k sobě do dlaně a začala servírovat čaj s višňovým sirupem. Ano, tak to na světě bývá, pronesl Pavel, který si sedal na svoje místo. Bývá to tak, že jo? V jeho hlase byl jak údiv, tak radost i smutek. Říká se, že hora se nesejde s horou, ale člověk s člověkem. Ano, Pašo, stává se všechno možné. Hledě na Adama, Pavel přemýšlel o svém otci. Co když někde je? Takhle stařičký. Třeba se někde potlouká a já sám jako kůl v plotě. Pavel vyrostl po dětských domovech a neznal ani své rodiče, ani svoji rodinu, ani město nebo vesnici, ve které se narodil. Příjmení Goreškin mu dali již v prvním dětském domově a otčestvo Ivanovič si vymyslel později sám. Pro mě silnější, matko, poprosil Pavel, když Gulia začala nalévat čaj. I pro mne, řekl Adam, který se v tomto domě cítil skoro jako doma. Dívám se na vás a pořád nevěřím, že jste to vy, Alexej Zikov. A jak jste zachránil tátu, když jste to schytal do ramene? Když se vrátil domů, táhlo mi už na 10. Máma za ní jela do Čeljabinsku. 45. v prosinci. Přivezla ho akorát před novým rokem.
Ležel tam v nemocnici skoro 2 roky, marodil z páteří. Vypadá to, že jsme tam byli skoro sousedé, prohodil Adam. Vy jste tam v Čeliabinsku ležel v nemocnici? Zeptala se znovu Gulia. Ne, v nemocnici. Já jsem jen tak tehdy v těch krajích odpočíval. No, tak to je něco, řekl Pavel, který Adama pochopil správně. Dobrá, pojďme si dát čaj, nebo nám vychladne. Pak si počteme dopisy a zakouříme si. Gulia nepochopila ani Adamova slova, ani nadšení svého muže. Možná bude lepší, když si mítěnku vezmeme dneska, řekla, hledajíc pohledem u mužů oporu. Už jsme o tom mluvili, přerušili Pavel. Alexej Stěpanovič má pravdu. Ať přijde sám, dostane rozum. Jasně, jasně, já nic, pospíšila se souhlasnou odpovědí Gulia. Jen ať přijde sám. Tak nám ještě něco přečti. Oba nás to s Alexejem Stěpanovičem zajímá. A my si zakouříme. S těmito slovy vstal Pavel od stolu, otevřel křídlo okna a postavil na stůl popelník. Dejte si, podal Adamovi krabičku Pamíra. Děkuji, mám dýmku, řekl Adam, který právě vytahoval svoji prokouřenou dýmku. Konec 23. kapitoly.